médiem, které dokáže zachytit, téměř nezachytitelné, je fotografie. Také v rámci tématu práce se setkáváme s dnes již zapomenutými místy, ale také činnostmi, jako jsou horníci na šachtách, které už neexistují, nebo horníci nastupující do tramvají během běžného provozu, což samozřejmě dnes už by bylo nemyslitelné. Ale kromě toho, té každodennosti toho života vlastně v těch různých provozech, lokalitách, byli fotografové jedni z prvních, kteří začali reagovat v 90. letech na útlum, na boření architektonických staveb, industriálních staveb, a vlastně zachytili takový pomyslný pád katedrál, tu bezradnost, která nastala, a upozornili na to, že vlastně je potřeba nějakým způsobem se tomuto tématu věnovat. Kromě fotografií je zde zase zastoupena ještě taková neúplně typická vrstva výtvarného umění, je to architektonická plastika, protože podobně jako u těch fotografií nebo u těch staveb, kterými se zabývali fotografové, také řada architektonických budov, které měly součást reliefu, byla často ničena, likvidována. A přitom ve 20. a 30. letech vznikaly velmi kvalitní díla, které právě byly v té vazbě na tu tematiku práce, na vznik nového státu, který chtěl spojit takovou reklamu, modernitu všech těch vrstev právě v rámci architektury. Na výstavě můžeme vidět reliefy od Josefa Kubíčka, které jsou zastoupeny v Ostravě, ale také třeba velmi známá díla hutnických a hornických profesí, skláře, které dělal Josef Mařatka v Praze pro úrazovou pojišťovnu.